Vítám vás v dalším díle série Grand Theft Auto 5. A zrovna tady na nás vyblikla náhodná událost. Co je, chlapáku, hm? No dobře, tak mi zapadíš a já tě odvezu. Kam chceš, hm? I'm unbelievably late for a flight. I need to get to the airport fast. A rychle, než tě odletí letadlo, jo? Tak jo. Jo, teď já už jedu. The average American spends 15% of their income on running a car and almost 2 hours a day in transit. You'd expect these auto manufacturers could deliver a reliable product. Sorry, I'm a numbers guy, but outward facing. I can work a spreadsheet, but I can also work a room. I run the models, I date the models, you know what I mean? Yeah, I'll have to take your word for it. So what flight are you trying to catch? Liberty City. I'm an equity analyst in Algonquin. Tech comms. The big leagues, man. The pressure, it can choke you. But I live for that shit. Name's Tim, with two M's. Because, I am hungry. 24/7. What's your name, buddy? Michael, with one L. Because that's how it's spelled. Well, listen, buddy. Because you're helping me out, I want to help you out. My back, your back, they both get scratched. Get me to the airport on time. And I'll give you the kind of tip you can really take to the bank. I am hung over. Tak jo, jak už jste si všimli, právě nám prozradil. Jej. Právě nám prozradil, když ho dovezeme živýho a včas na letiště, prozradí nám tajemství, kam investovat další akcie. Neřeknu vám, že to je úplně výdělečné, protože si to musíte pohlídat. On vám jenom řekne, kam investovat, pak odletí. Tam, kde on je, tak ty akcie zvedne, ale ne na dlouho a ne o moc. Já jsem si to snažil udělat, zainvestoval jsem jen malou částku do těch akcí, které on mi řekl. A když jsem si pak později na to vzpomněl, že tam jsou investovaný, tak už byli zase v mínusu, takže jsem něco málo co prodělal, ale to už neřeším, protože jsem si i těma ostatníma akcemi potom v budoucnu, v dalších dílech uvidíte, že se dá vydělat velmi pěkné peníze, i když tady tu náhodnou událost neuděláte, ale musíte ho mít splněných nějakých 14 nebo 17 náhodných událostí z Los Santos a okolí. Takže tady ho odvezem, dal nám stovečku. Tak jo, a teď nám prozradí. Tak a teď si můžeme koupit Tinkle akce. Podíváme se na to, kolik stojí a kolik si jich můžeme koupit. Tak a kde je najít? Dáme si tady Tinkle. Tinkle nevidím. No tak. Jak se tam tref, je to trošku těžší na PlayStationu. Tak, Tinkle. Tady. Tinkle dáte koupit, jestli teda chcete, tak zainvestujte všechno, co máte, nebo... No, udělejte podle sebe. Já jsem tam zainvestoval nějakých $196. Uvidíte v následujících dílech. Neřeknu vám, že to bylo i hned. Vzpomněl jsem se na to asi až... nevím. Asi skoro ke konci hry. Takže stejně už byli zase... na minimu. Nic jsem si nevydělal. Ale jestli si na to vzpomenete dřív, že tam ty akcie máte investované, tak z toho třeba můžete mít. Jestli zainvestujete 200, máte z toho pak asi 300. Jo, ale to vám nemůžu garantovat, protože se mi tady ty akcie nepodařily vytěžit pořádně. Radši investujte do těch lestrovských atentátů, protože tam ty akcie opravdu skáčou. Tak a to byla třeba náhodná událost a ještě aby to nebylo furt to samý, aby to nebylo tak nudný, tak si tady uděláme nějakou straníčku. Tak pusťte mě dovnitř. Nikdo po mě nestřílí, ale otvírají se mi dveře, to je dobrý. Tak uděláme si nějakou blbůvku. Přemýšlím, jestli si neukradnu letadlo a poletím s ním k další misi. Třeba tohle je to docela pěkný.
Může? Nemůže. Nemůže. No, tam to tak nikam nevejde. Vypadni. Tak si nedem jiný letadílko, no. To je to autíčko dobrý, má to velký kolo, je to docela silný. Prorazíte s tím všechny policajty. Ale zase nevýhoda, že to je trošku pomalý. Tak tady to letadlo to asi známe všichni. Jo, tak už vím, jak se otevírají letadla. Tak. Natočíme se na runway. Pozor, ježiš. Teď jsme nabora letadlo. A jízl jeden. Doufám, že to letadlo nemáme zničený, protože jakmile někam nabouráte, tak se většinou něco ulomí a už se s tím hůř lítá. Ale vypadá to, že to je v pohodě. Asi se mi nic nestalo. Tak. A letíme k misi. Trošku netradiční, ale o to jde. Vypadá, jak bych měl mít, nebo aspoň to vždycky tak bylo, že když jsem vlez do letadla, tak jsem měl automatický padák. Nevím, jestli to bylo tím, že jsem měl dohranou hru, nebo jestli to je vždycky tak. Uvidíme. Tak já padák nemám. Tímto se s vámi loučím a držte mi palce. Už to zvládnu nějakého bazénku nebo do stromu, abych... úplně jsem se tak mu praskal páteř.